Vážení diváci, vítejte zpátky u další recenze na kanále Filmtechnika. Já jsem Stevie, tohle je moje studio Unbeatable Records a dneska tady mám komika Boom XU Kua. Kua jako quattro, protože tohle je úplně unikátní v tom, že to má jeden přijímač a čtyři, ano, slyšíte správně, čtyři mikrofony, čtyři prostě vysílače, do kterých můžeme zapojit buď port, prostě jakože klopový mikrofon, anebo mají, jak už známe od každé verze Boomix, tyhle ty skvělý interní mikrofony, na který se dá rovnou nahrávat. Takže jsou to takovýhle krabičky, který mám na sobě, ale tady jsou čtyři a má to jeden přijímač, se kterým vy si můžete vlastně vyslat dvě stereo stopy, to znamená, máme dohromady čtyři kanály a s těma můžeme zvlášť hýbat, namixovat si je do jednoho mixu, na nějaký streamování, anebo si je všechny zvlášť nahrát a potom s nima něco dělat v postprodukci. Velký vylepšení oproti předchozí verzi je taky to, že to funguje na ultra high frekvenci přes Wi-Fi, takže to vlastně bude mít asi určitě i větší dosah, už to vidím, 120 metrů tady píšou, protože to má ten přijímač má nějakou anténu výklopnou, která by měla mít větší dosah. 24 kanálů, myslejí tím samozřejmě kanálů jakoby přijímání mezi sebou komunikace, znamená, že tam můžete si vybrat, kdyby to něco rušilo, další kanály. 4 mikrofony, 4 tracky, můžete se s nimi libovolně hrát, prostě máte vlastně čtyři gainy na mikrofonu, který si můžete naladit, takže opravdu můžou mluvit čtyři lidi a máte každýho zvlášť. 6,5 hodiny na jedno nabití tady píšou, autoscanning anebo manuál scanning přes infraporty, všude to má LCD display, jak už jsme zvyklí, dynamic monitor, to znamená vidíme tam ty levely, jestli nám to někde nepíkuje. A tady píšou, že to je celý hodně kompaktní a má to ten multibelt, tím asi myslej tu klipsnu, která se dá zároveň připevnit jako na hotshoe. No jo, tak to je z těch specifikací asi tak nějak všechno. Bude se to určitě dá přidělat tady ke všemu, tady píšou kamera, audio recorder, computer, takže určitě i smartphone. Pojďme to rozbalit a podívat se, co všechno se s tímhletím dá dělat. OK. Jakože ty brašničky vypadají čím dál tím líp, to je cool. Pojďme se podívat, co v nich je. Tak, tady jsou asi pravděpodobně všechny kabely. Klopový mikrofony. I s takovým malým popfiltrem, s klipsnou. A s takovýmhle safety klínkem, asi bych tak to nazval, prostě, který když zastrčíme do toho portu, tak nám to nemůže nikdo vyškubnout. Je to teda taková ta hezká guma, co se jakoby neláme, to se mi líbí, a jinak má každý kabel takovýhle ještě jako takovýhle frajerský suchý zip, aby se nám to tam nikde nemotalo, takže na organizaci kabelů, celkově na kabely jsou docela v komice frajeři. Tak, tyhle ty mikrofony, tam máme čtyři, já takhle vyndám dva, myslím si, že pro tu demonstraci nám to bude určitě stačit. Tady je kočka proti větru. Vidíte, dostanete čtyři klopové mikrofony, které vlastně jakoby teoreticky byste ani nemuseli potřebovat, ale samozřejmě pro některé účely je to jako určitě lepší. A když máte čtyři klopové mikrofony, budete určitě potřebovat i čtyři kočky proti větru. Takže prostě tady hlanc. Pojďte ven, kočky. Ale tady máme nějaký kabely. Je tady opět brutální multi nabíječka trojhlavá, nabíječka na tři věci na jednou C-čkový. Takže to je určitě super plus. Tohle ten kabel je ke smartphonu, poznáme podle toho, že šedivý, tak je podle toho, že má tadyhle čtyři piny, raz, dva, tři, čtvrtý je ten horní. Jo. A je tam teda ještě taky napsaný for smartphone. No tady je druhý kabel, který je celý černý a ten je většinou ke kameře. Tady to píšou for kamera. To vypadá skoro jako OK, takže jeden kabel k tomu je, super. A já jsem si ještě vzal druhý, takže to můžeme úplně testnout. Tenhle ten kabel sám určitě bude hodit, pokud máte normální zvukovou kartu. A nebo případně kameru, která má XLR, protože vlastně tohle to vám rozdělí stereo signál z toho jacka 3,5, který tam je jako výstup na levou a pravou, levý a pravý XLR. Já právě hodlám zkusit zapojit všechny ty čtyři porty najednou do zvukovky a nahrát si čtyři stopy a uvidíme, jak to bude fungovat. Tady máme jeden kabel, druhý tady mám vlastně ještě úplně ten jeden samej. On teda není možná úplně ten samej, jo, ale mělo by to být úplně stejná funkce. Takže máme tyhle dva kabely, jack to XLR. Bacha, součástí balení je jenom jeden. A ještě tady je poslední věc, nezapomenout. To je právě hotshoe na ten transmitter, pokud ho chceme. Ukážu později, jak se to tam celý nasazuje. Já tady vyhodím zbytečnosti, které nepotřebuju. Tak a tady už máme samotný zařízení. Já takhle vytáhnu jeden ten
mikrofon. Tohle je ten jeden z vysílačů, jsou tam celkem 4, novinka, takovouhle anténu pisouvací, každý vlastně, takže to je pak ta možnost dosáhnout dál, jo, protože vlastně nasměrujete tu anténu na to místo, kde máte ten přijímač a tím se to vlastně jako trošičku řeší. Je tady mutovací tlačítko, je tady tlačítko na zapnutí, který asi, když teda dlouze podržím, tak se mi ten mikrofon zapne. A jedním klikem tady mám ještě high pass filter, který mi ořeže hluboký frekvence. Když ho zapnu, aktivuju, tak se mi to tady svítí fialově. Mutnu to, když dlouze podržím mute, tak svítí červeně. Znamená, indikuje to takhle jednoduchý LEDky LCD displeje, potom až na tom velkým. Tady ještě vidíme malou dírku na reset, je tady nabíjecí vstup na USB-C a potom infračervený port, kterým se vlastně můžete jednoduše spárovat to zařízení potom s tím receiverem. Ze zhora je vstup na mikrofon, to v případě, že chceme použít tenhle ten klopák, a tohle, co se nenechte zmást, to není nic, to je jenom ta pojistka. Takže když tam strčím ten klopák takhle, tak vlastně vidíte, že když za to tahám, tak se to nedá vyndat, jenom když to tady takhle zmáčknu. Potom to jde úplně snadno. To je třeba skvělá věc a myslím si, že by to mělo být na všech portech na světě povinný. Potom tady máme tuhle tu klipsnu, která je skvělá v tom, že tohle to je rozměr sáněk, takže to takhle jde prostě vrazit na foťák nebo na cokoliv, co má sáňky, klec prostě a tak dál. Dá se to tím pádem použít vlastně i jako stereo mikrofon, když máte tu klec nějakou větší, můžete si ji ověsit z jedné strany, z druhé strany mikrofonama a mít tam přijímač vlastně a taky to funguje a mít třeba dva v kapse a vždycky je někomu dát na rozhovor. A vlastně každý ten, pokud vaše kamera umí 4 vstupy nebo rekorder, tak se zaznáme znamenávají všechny vstupy, pokud ne, tak máte určitě možnost to vzít třeba do dvou kamer nebo i do telefonu se to dá vzít. V podstatě tam se to dá vzít 2 vstupy do kamery, 2 do telefonu a máte to vlastně vyřešený i takhle jako jednoduše low budget verze. Je tam to bliká, protože to není spárovaný. Když bych teďka zapnul ten velký přijímač, já ho takhle ukážu na kameru. Takže zase, dvě vysouvací antény frajerský. Ze zhora vidíme, že tady jsou LEDky ABCD. Ze zhora máme out AB, out CD. Asi to je všem úplně jasný. Je to jednička, dvojka, trojka, čtyřka nebo ABCD. Chceme-li, je to tady takhle pojmenovaný. A prostě z jednoho nám jde AB, z druhého nám jde CD. Buď to dohromady, a nebo rozdělený doleva a doprava, a tím pádem pokud použijeme dva tyhle výstupy, buď do dvou kamer, do kamery a telefonu nebo nějakého rekordéru přes tyhle, ideálně u nás do zvukovky, tak vlastně máme opravdu jako 4 stopy. Prostě sem strčím jeden jack, sem strčím druhý jack a to jako je to fakt vtipný, ale prostě to je prostě jako máme 4 stopy. Pak tady je výstup na sluchátka, direct monitoring, tam si můžeme poslechnout, jestli nám ty mikrofony běžej a v reálném čase bez toho, když nám to nahrává, prostě víme, že sem to jde. Ze spoda je nabíjecí vstup a potom tady máme 4 tlačítka. Znamená, když to teďka zapnu, což bude tady tím velkým, podržím, tak se nám zapne display a už to vidíme. Jednička ukazuje nám to, jak je to nabitý, okamžitě nám svítí, že se spárovalo Bčko, tady mám taky, že spárovaný Bčko a už to prostě jede. Už teďka, když do toho mluvím, tak už mi tam lezou i ty levely, ukazujeme to, že jsem tam na plus 12. Je to maličkatá nevýhoda oproti tomu, když máte ty dvě, tak ten celý ovladač je takovej víc připravený na to, že jsou tam jenom dvě ty věci. Jsou tam přepínače a nemusíme nikam líst do menu. Tady už budeme muset prostě vlíst do menu. Tadyhle dám set, channel, autoscan, synths, jasně, volume, mix. Když se pojádám na mix, to mě třeba znamená mix all. OK, tak tady je potom možnost mix all, všechny ty 4 kanály se vám spojí do jednoho stereo a můžete si vybrat to úplně jedno, jestli to vyvedete odsud nebo odsud do kamery, ale prostě máte všechny 4 lidi namixovaný v prostředku, teda samozřejmě už nemůžete použít jakoby 4 stopy. Z toho menu, když se vrátím zpátky, pak tady vidím volume, jasně, tady si můžu zvolit volume ABCD, takže to je celkem easy, tam mám u všeho 12, pojďme se podívat, jak je to náročný to změnit, úplně jako dám set. A jedu šipkama, znova set, jakoby enter. Já to dám všechno na 9, 3/4, ať to nemáme úplně přepálený. A tady to je zpět. Synths, to teďka asi nepotřebujeme, protože ono se to páruje samo, pak si můžeme později ukázat, je to fakt jednoduchý. Má to tady infraport, tohle má tady taky infraport, ve chvíli zmačknu synths a přiblížím je k sobě, tak vlastně se mi propojí úplně automaticky, takže nemusíte se bát, že by se nám to nikde nespárovalo na cestě, je to fakt jednoduchý. Navíc, pokud si třeba rozhodnete, že tenhle ten bude vždycky Bčko, můžete si tam nalepit nálepku a dá se tam potom zvolit, který si znovu synsujete, že chcete Ačko, vezmete jeden z nich, chcete ho jako Ačko, vyřešeno. Dám syns, yes, OK. Raz, dva, jo, ano, pardon, tak hnedka na poprvé se to prostě synslo, až jsem to tomu přiblížil. Hej, aha, teď vidím, že tohle je input signál taky, jo, to znamená, pokud podržím mute, tak je to červený.
pokud nikdo nic neříká, tak to nesvítí. Pokud někdo je to do toho říká, tak to začne svítit. Takže nám to ukazuje, že to jakoby jde, funguje to. Tady vám to už ukazuje i jako docela advanced ten level. Kolik to má baterky, jaký je to kanál. Myslím si, že jako docela vymakaný. My uděláme to, že zapojíme všechny čtyři. Ať uvidíme, jestli se nám všechny čtyři synsnou, nebo jestli je to nějaký velký pain. A už tam mám trojku, jakože trvalo to fakt vteřinu. Bylo to mega rychlý. A vezmu čtyřku. A je tam čtyřka. Takže máme všechny čtyři deka synsnutý. A já si schválně zapnu tady Cubase, dám tam do čtyř vstupů a pojďme zkusit, jak to funguje. Že ten jeden takhle. Tak, teď tam mám všechny čtyři zapojený. A pojďme se zkusit podívat, jestli to jede. Já mám takovejhle dlouhej párák prostě do vedlejší místnosti, aspoň vyzkoušíme tu vzdálenost. Tak, to jsem tady vytvořil čtyři kanály, se musíme podívat, do jakých to vůbec leze. Tak, já jsem to zapojil do čtyřky, tam už vidím, že mi něco leze, pak do šestky, sedmičky, osmičky, jest, takže vidíme, že do všech čtyř kanálů nám něco jde. A teďka jsme zjistili, že nám do všech čtyř kanálů leze to samý, to znamená, že tam někde zapnutý ten mix všeho dohromady. Tak mix all jsem změnil na mix none. A teďka by to znamená, že bychom měli každý ten mikrofon doopravdy mít zvlášť. Jo, předtím to bylo pro verzi, kdy jsme chtěli teda do všech... A, už nám to tam leze. Teď se můžeme vlastně pojat i na ty levely. To je celkem zajímavý. Že já nevím, co mám. Já myslím, že mám Bčko. Hej, raz, dva. Bčko asi nemám. Ačko, Ačka, Bčka, Cčka, Dčka. Tak, teď nahrávám všechno. Kromě toho, že mi to nahrává tady do Bčka, tak vidíme, že v Ačku, Bčku v pravý stopě se to nahrává taky, jo, protože to je prostě mix, to je to jedno stereo, druhý stereo a zároveň vidíme, že zvlášť tady máme Bčko. Proč to jde do Ačka? No, protože Ačko mám na sebe tady já, raz, dva, tři, začnu mluvit do Ačka, tak vidíme, že nám to tady jde do Ačka, Bčka do levý stopy a zároveň tady mám Ačko samotný, takže to taky, jako to taky jede. A když začne Kuba mluvit, tak to budeme mít tady. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 1, 1, 2, 3. Jo, máme to v Cčku a zároveň zase CD stopa vlevo. A když já půjdu vedle a vezmu ten čtvrtý mikrofon, máme tady někde S-Tions. A začnu mluvit do něho, tak vlastně už tady se můžeme podívat. No. Tady nám to leze zase do toho Dčka a zároveň v Cčku, Dčku to máme vpravo. Takže prostě ty čtyři stupy a opravdu fungujou. Můžeme si poslechnout zpětně teďka schválně, jako jak to zní, protože tak všude bylo různě položený, že jo? Tak, mám tady tuhle variantu, raz, dva, tři, teď to mám na normální režim, bez ničeho zapnutýho. A teď jsem zapnul, teď jsem zapnul ten cut na těch, nevím, to bude asi nějakých 50 nebo 80 Hz, uvidíme. Teď jsem ho zase vypnul, takže pojďme si poslechnout ten rozdíl. A ne moc, není to jako úplně, je to docela v pohodě, no. Tak to není úplně špatný. Mutovací tlačítko asi nemá cenu nějak extra zkoušet, ale jakoby, aby se neřeklo. To je ano, a když ho dlouze podržím, tak mi tam nic neleze, yes. A se dlouze podržím a už to zase funguje. To je hustý. Zase, porty jsou jako dobrý v případě, že nechceme úplně, aby ten mikrofon zas tak byl vidět, jako v případě těch krabiček je. Potom si takhle zapojíme mikrofon a dáme ho třeba do kapsy, ten port. A teď už teda jedu, jo, teď už jedu vlastně na ten klopový mikrofon. Myslím si, že ten rozdíl bude docela znatelný. Takhle můžu zapnout Bčko a vzít si tady do ruky vlastně Bčko. Jo, já tě tady mám zapnutýho, ale promiň. Vlastně tam bude možná největší rozdíl v mém hlase, protože ty mikrofony jsou takhle jako daleko od sebe stejně teďka a můžu si přepínat mezi nima, jo? Že mám vlastně na stejném místě jako zhruba klopák a to mluvím. Samozřejmě, když budu do toho klopáku, zase, vezmu si oba dva, když budu do těch mikrofonů mluvit takhle, tak zase ten rozdíl podle mě nebude tak znatelný, ale prostě bohužel je to udělaný tak, že... Když používáme klopák, tak je to spíš proto, aby ho jako nikdo neviděl, že ho nějak šikovně schováme a potom mluvíme takhle. To samý s tou krabičkou, ale tam si myslím, že to fakt není jako problém jí nosit takhle, protože zas tak blbě to jako nevypadá a doopravdy to jako funguje prostě. Teď mám ještě vedle sebe úplně stejně daleko od sebe a takhle to budu různě jako měnit. Variantu s kočkou proti větru a bez kočky proti větru zase takhle to prostě zní top, když do toho mluvím, jo. Ve chvíli, kdybych si ty mikrofony... Tak, ve chvíli, kdybych na těch mikrofonů mluvil takhle, měl bych je, byl by to nějaký podcast nebo něco, nechtěl bych se o to starat, tak bych je měl asi tak. Zase mě zajímá, ten rozdíl nějaký bude, ale myslím si, že ta kočka proti větru jenom trošku stlumí vejšky a zase by to nemělo být tak brutální. A venku je to fakt potom neocenitelný, protože ty fukance z toho pak nedostanete. Jo, to je další věc, protože to ještě udělám. Kdybych na těch mikrofonů mluvil takhle, měl bych je, byl by to nějaký podcast nebo něco, nechtěl bych se o to starat, tak bych je měl asi tak.
Tak tohle bylo bez kočky, fouknutí. Jo, to je jako to je prostě třeba velký rozdíl. Jo, prostě v té jedné je to jako už prostě s ním se už nedá nic moc dělat. Takže jsem upustil, to prostě zní blbě s kočkou i bez kočky. Takže komika Boom XU Quad, jako Quattro nebo Quadro, nevím, prostě přijímač takovejhle na kameru, ze kterého si můžete vytáhnout dva stereo outputy, můžete si vlastně namixovat čtyři mikrofony, takhle máte čtyři krabičky se čtyřma klopákama nebo se čtyřma interníma mikrofonama a čtyřma kočkama proti větru. Je tam automatický párování nebo párování přes infraport, úplně jednoduchý. Vlastně můžete si ovládat odsud gain, můžete si odsud ovládat, jestli je chcete zmixovat dohromady nebo je mít zvlášť, můžete si je odsud zamutovat, můžete si je zamutovat i tady. Docela jsem se na začátku lek toho, že to menu, jak není vlastně, jak tady nejsou žádný čudlíky na ovládání, ale všechno je to v takovém nějakém menu, že bude to náročný, ale vlastně jenom člověk zmačkne set, dostane se do menu a tam už jsou jenom channel. Tam si člověk vybírá, který kanál pro který přijímač chce. Autoscan, ten je jasný, že se prostě naskenujou všechny, co jsou zapnutý a připojí se. Sense, tam si člověk může přes ten infračervený port spárovat Ačko, Bčko, Cčko, Dčko, jak potřebuje. Volume, tam si nastavujeme na každém zvlášť, jaký má gain. Mix, tam si můžeme nastavit, jsou dvě možnosti, buď to mix all a v tu chvíli vám z jedničky i z dvojky nebo z AB i CD outputu vám jde ABCD mix. Prostě to tam je i napsaný u těch outputů, takže tam se fakt nemůžete splíct, u jednoho je AB a mix ABCD a u druhého je CD a mix ABCD. To znamená, pokud streamujete, chcete mít rovnou všechny čtyři lidi uprostřed hotovo, už s tím nechcete nic dělat, určitě mix all a v tu chvíli to máte mimochodem mix none anebo mix all máte na tom displeji nahoře vidět, takže tam je to jako hlavní taková věc, jakože abyste věděli, v jakém módu jste. Pak tam vidíte baterku, gain, jaký máte nastavený, jaký to má kanál a vlastně jestli to běží nebo neběží, můžete si to na dálku přes to menu ještě tady i zamutovat, to je to power, dám tady power off u Ačka, vypnulo se mi Ačko a prostě ono tady furt běží, ale tady se nepřipojuje, takže vlastně v podstatě to je taková možnost zamutovat si na dálku někoho. Proč? Nevím. Když to budete chtít používat v divadle na podcastu a pak někdo odejde do šatny, protože tam už není a zapomene si to mutnout, tak vy můžete. Jo, pokud jdete do mixtu o streamujete rovnou, tak vlastně chcete, potřebujete to, nechcete tam za ním běhat a v tu chvíli on tam bude mluvit do toho podcastu pořád v té šatny, protože neví, že je zapnutý. Stává se to často, proto tam ta funkce je. Sluchátkový výstup, kde si to můžete v reálném čase poslechnout, jestli vám to běží. A vlastně poslední věc, kterou jsem nezmínil, že tady to nemá, jako jsme zvyklí, rovnou ten hot shoe, ale má to tuhle věc. Ono vždycky říkám, že to je hrozný pain to tam jako strkat, ale v podstatě je to úplně jednoduchý. Tady se to takhle zmáčkne za tohle sto, takhle se to tam nasadí a dojede se až na konec, kde se to takhle zacvakne, zalokuje. Tak a drží to tam a je tam prostě, je to vlastně na hot shoe, dá se to zapojit do kamery a takhle tomu vytáhnou ty antenky. A vypadá to cool. Jinak, proč byste si měli koupit tuhle verzi ze čtyřma? Asi jenom ve chvíli, kdy vám dva nestačí. Protože ty verze ze dvěma jsou vlastně možná lehce pohodlnější na ovládání. Tohle není tak velký, ale zase za tyhle ty prachy fakt neseženete systém bezdrátovej se čtyřma mikrofonama, čtyřma prostě klopákama, čtyřma kočkama proti větru. S jedním kabelem, já tady mám ještě druhý, kdybyste to chtěli používat se čtyřma XLRkama, tak budete ještě druhý potřebovat, ale jeden je v balení. A jedním přijímačem. Je to geniálně vymyšlený. Vlastně se divím, že s tím nikdo nepřišel dřív, protože prostě takhle kompaktní systém se čtyřma kanálama je opravdu jako nezvyklý. Jinak ještě spousta lidí třeba zoufá, že prostě tyjo, já nemám kam zapojit tady 4 XLRka. Jakoby pořád myslete na to, že tohle je varianta, když máte prostě třeba zvukovku rekordér, ale pořád tady máte tohle, když si můžete z jednoho vyvízt do kamery a máte Ačko, Bčko a z druhého si to můžete vyvízt do smartphonu, hodit tam, když máte třeba Cčkovou, tak Cčkovou redukci prostě a v tu chvíli vlastně můžete do jednoho zařízení nahrávat AB, do druhého CD a jaký je to problém z toho telefonu přenést potom někam, takže vlastně máte ty 4 kanály i takhle low budgetově, dá se to taky použít. Tohle byla recenze na komiku Boom XU Quad jako Quattro. Takovejhle systém se 4 mikrofonama. Těšíme se u další recenze a brzo na viděnou.